Nikdo neví, kde jsem. Já tě vidím. Jo, kde jsem? A už je ještě zítra toho Turecka? Ne. Kultěm Allahu Akbar zmrdům, a? No, spíš jakože táta a to jeho politický tam. A co má pro jakoby... Jakože se mu nelíbí, jak to tam jakože vedou. Jo. A co jsi činí? Přešel jsem to s jednou trojkou. No to si děláš srandu. Kde je Kuba? Byl tady někde pod skálou, mezi tou skálou, jak jsme fajtili, a mezi Dusty Rivotem. A jinak už jakože... Čau. Kolik máš? 10? 5? 4. Co? Ty jsi dostal pumpou dva hity a jeden taktikalkou. Já si vypiju míčka. Hele, můžu dělat schody tak jakoby, aby byly na jakoby... když mám zeď, tak aby ty schody byly... Defiček, zdarec. Čau, vítej na streamu. Co jsi říkal? Stream? Teď jsem zapnul, kvůli tomu, abych měl záznam z toho, protože on to vypadá, že to bude docela prděl. Já bych to mohl pojmenovat jinak. Teď mě nezabij, prosím tě. Hele, můžu nějak editnout schody tak jakože, aby byly rozpojené, když máš 200 jakoby do půl čtverce, tak aby jakoby se rozdělily ty schody. Myslím, že ne. Nejde, co? Já mám plný všechny materiály. Ale jakože ten kill s tou trepou se mi líbil. Třubu. Jsem rád, že to nemám na záznamu. Tohle zrovna... Já jsem tam dal hrozně moc těch bouncerů. A já jsem se potom odpalil omylem za ním, protože mi zničil tu jednu zeď. On mě zastřelil. A já tam měl poležený campfire. On tam přiběh a zabil ho trepa na stropě. Tohle mi chybilo. Kdo jste vy? Já... Každý jsem teď... Já jsem furt tady, tak pojďte. Já jsem tady na modrým. Odvolejte mi bejstce. Tyši, já mám jenom metky a dasheru M-ku. Jde mu odala společně, ano. Kde si ty, Kubo, pingni se. Já to nemůžu pingnout, protože bych se potom prozradil. Takže vody máš ho pod sebou. Jo. No díky. Počkejte, dejte mi minutu. Ještě se nechoď, prosím, Kuba. Vůbec, jakože nepřibližuj se k tomu, dík. Běží tam Peťa. Já už jsem tady skoro nahoře. Počkej. On po mě střílí. Nestřílejte mi to, dejte minutu. Čistý 27, do toho už můžete začít fightit. A co tam děláš? Pokládá tak milion trepek. Ne. Máš rainbow, stažený body? Jo, mám. Můžeme potom dát casually třeba, nebo tak něco. Jo. Pro mě za mě klidně ranka. No, starý kol slyšel, já něco se řekl, ale dobře. Jo, počkej, sorry. Tak já budu tady dole. A jako co teď teda děláme? Čekáme. Počkej chvíli. Já vám řeknu pak. Hodně se maďte mezi sebou, ale dejte mi, no tak já nevím, do půl minutu tam hotový a můžeme začít. Ok, čekejte chvilku. Já jsem tady na tý Port of Ord. Jo. Tak v půli na tý tvoj base a čekám, až řekneš, že tě můžu jít zabít. Yes.
Jo, tak jsem... Počkej. Ach, jo. Jsem rady, tak můžete. Ale... Už můžeme střílet. Jo, můžete, už můžete. To je šule. Hezký dárek, výbory. Ještě zezadu. Jo, Peťo, pojď, pojď do ní. Takže máš odolenýho, ty střílej po něm. Jakože nemám nic co. Já nemůžu nic dělat. Já já jsem tady... What the fuck? Kubo, bys byla jedna... What the fuck? Kámo, my se čupíme, metro, co? Já tam čupím, mířím na tu tvoji bejsku. Teď jako... Jak mám ten pohled zezadu, tak vidím za sebou něco červeného, co je otáčí. Fortnite je totálně rozbitý, ty vole. Já prostě dám z metru do hlavy, ještě, prostě víš co, tam celý ten cross, tam přímo na tvý hlavě a prostě za 85. A čím? No broxnou, modrou kumpkou. S mužem do sebe? Jo, celou dobu. Okej. Mori? Zdej se. Okamžitě. Kde se, že seš? Jo, dobře, zdávám se. Mám... Ne, padej ode mě! Ne, mám vole tohle, jo? Teď je tohle moje base. Já ho odpalil impulse. To, nech mi ten loot, jeden, nech mi to. Já odpalil impulse pryč. Já ti tady udělám krabičku. Kde jste celou dobu? Udělal jsem ti tu nádhernou krabičku vody. Ok. Dík. Ok, jedu na Peťu. Hej! Hej, Peťu, ne. Pohoda, došli mi náboje. Vody máš tam, když tak krabičku s těma věcma. No. Můžeme fightit? Ano, celou dobu. Ale jako je proti vám. Hej. Jo? Jo, ale počkej, pojďte mě. Já mám boltkou s nula nábojem. Ne, sedím na s nula. Už s nula. Ne, pojď proti mě. Já mám mnoho nábojů, nestřel do mě, vole. Ty jsi říkala proti mně. Jo, já to byla Kubo, sorry. Aha, okej. Okay. Tak já jdu hledat další zbraň, protože teď už nemám vážně nic. Já myslím, že jsi Kuba, ne, teďka právě. Jakože... Kubo, můžu se zeptat proč? Protože za chvilku odcházím, tak chci ještě aspoň jeden kilo. Hej. Zajistil jsem, prostě, že ten kill nebude mít. Jestli Kuba odchází, tak já půjdu hrát asi něco. Já půjdu hrát to Rainbow. Tak já půjdu, můžu s tebou? Jo, jo. Tak já to líbuju. Ok. Peťo, pojď ještě jedna na jedna. Ok, já běžím směrem k tobě. Nestřílej, na dálku ne, pojď na blízko. Kde jsi? Aha. Já řeknu... Ach, jo. Hele, vory už letí, přej si něco. OK.
Tak jo, já zapínám Rainbow. Říko, Kuba, Kuba. Tohle. Tak čo. Čau. Já zůstanu na Discordu, akorát se mutnu. Okej, okay. Já tě můžu pryč. F. Už to zapínám. Zbývá mi 5 minut a to budem tomu aktualizovaný. A mně se to otevřelo na špatný monitoru, nevím proč. Ve hře? Co můžu udělat ve hře? No, počkej, už to zmlu. Počkej, já si ještě dám flow. Jak jsem, jaký tam máš jakobinek? Flop CZ? Flop The Legend. Počkej, nastavení. Jo. Jo, výborně. Tak jo, teď. Okay. A nebo můžeš Alt Enter přesunout rovnou na správný monitor. A nebo můžeš změny. Tady už jsem zjistil, že tady si můžu vybírat. A oznámilo mi to, že jsem dostal nějaký Alpha Packy 2, balíčky Sunsplash. Takže vypadá to zajímavě. Nějaký, něco jako Steam Summer Sales. Takže já to jdu otevřít. Nějaká modrá. IQ. OK. Je to zdarma, takže proč ne? O, legenda. Legendární alfabek. Na tebe i do chatu. Takže to bude něco jako Outbreak balíčky. Asi jo, akorát se nebudou dát koupit, myslím. Máš tam hru to, jebe. Bye, have a beautiful time. O, někdo mi dal follow. Děkuju. Zobrazilo se to? Nebo ne? Na streamu, počkej. Hle, já nekoukám na stream, mě jede, já teď stavu, tak chci tomu co nejrychleji. OK. Získejte balíčky. A jo, dají se koupit, jako Outbreak. Sbírka. Je tam 12, o, pozor, tohle se mi líbí. A, aha, k tomu je tato hlava, tak to ani náhodou. Hele, nic moc. Nic moc skinny. Tady tohle kdyby bylo na nějakou jinou zbraň. Ale tohle mám teda. To je dřívko od Nanuku? To vážně? OK. Jo, zobrazilo. OK, tak já nevím proč jsem to na druhém monitoru neviděl. Ale, počkej, to musím mít.
Přímo do... Přímo jde před na druhý monitor. Musím takhle, vážně. Tohle vypnu. Dobře, já jsem to teda neviděl, ale když říkáte, že se to zobrazilo, tak se to asi zobrazilo. A Vory 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak to je Vory, co je tady se mnou na Discordu. Yep. Jsem mám dal potinu v Rainbowčko. Fakt? Já měl jsem Gold 1 a potom jakoby měl jsem a v té Gold 1 se nevydržel ani jednu hru, no. Že? Teďka mám nějak Gold 2 asi, nevím, já jsem dlouho nehrál, ale skill ještě snad mám. Já se nesmím tiltnout, protože když se tiltnu, tak už to pak nejde. Ne, to jsem nechtěl tohle. Hra kategorie Rainbow Six Siege, hotovo. A, výborně, už to je dobrý. Tak. Já jsem Gold 2 teda po včerejšku. 130 bodů, 123 přesně. Mi chybí do Gold 1, takže to je 423 bodů do... Ne, 323, to je po 200 vlastně. No. 3-4 výhry do platiny. Jo, už to zapínám. OK. A doufám, že když budu ve hře a budu chtít přejet na druhý monitor, že to bude fungovat. I když není zatím důvod tam přejíždět, chat tam vidím. 4 lidi. Nice. I když zatím. Tak. Ty vole, ona je nová ta sezóna, co? Už asi měsíc. Ale jo. Ale já jsem tady to u něčeho viděl, ono to má tady to, má úplně, když jsme byli u tady, tak to pozadí, když se zapínáš, jak jsem na té louce, je tam ten, to je nějaká Itálie, nebo něco takového, Francie. Jsou to Italové, ty nový. No, tak to je přesně u For Honor. Lol. Tady to pozadí. Jakoby tady jsou tam ty operátoři, víš co, ale... Jo, a nejspíš bude Airsoft o víkendu. OK. Tak já půjdu jakože. Jo. A když to počkej. V neděli, jestli to bude v neděli, tak nemůžu, já odjíždím do Zlína 8. Ale v sobotu můžu. Jo. A protože to Endman and Lost do kina? Ještě nevím kde, ale mám to v plánu. No, zítra je předpremiéra. OK. To čeknu. Že bychom šli jako na Infinity War té hry? Už je nějaká parta? Už to. Okej, okay, máš tam invite. Máš nějaký bar... What the fuck? Mám co? Jo, ty dva balíčky, no. Jsem dostal taky teď. Možná... A jo, takhle nejsem dobrý, nejsem v pohodě. Okej. Okay. WTF, jo, jsou offline asi. Tak ty, jo, ty hraješ takový to, ty hraješ tu hru v offline režimu během toho, co stahuješ, takže ty ještě nemáš asi aktualizaci stáhlou. No, bych mít, počkej, tak a co ještě? Ono se to spustí na nějakých 10% ty aktualizace asi. Ta hra, ale v offline režimu. A já se jdu zatím pro pětí. Jaha, jo, tak jo, ty krása.
Tak jak to vypadá, máš to nebo ne? Hele, měl jsi pravdu. Mám tam 6 GB, no, já si myslím, že to mám tak za 15 minut. Okay. Za 15 minut, za 10 minut jsem tady. A myslím si, že za 15 minut už to bude. Jo, okay. Krásno, zítra. Zítra tam mají, no. Asi 2D titulky bych dal, nebo chceš 3D, mě to jedno, jak chceš. Jo, šel bych 2D, a je mi jedno, jestli dubbing hned byl titulky. OK. Mně taky, ale dubbing je mnohem lepší, jakoby, víš co, ale dám ty titulky, teda, hovno. Titulky jsou mnohem lepší, protože ten originální dubbing je dobrý a, ale jestli chcete na dubbing, on vyšel třeba Kuba, tak hodně to na dubbing dám. OK. OK, tak já jsem tady za 10 minut. Jo. Dá se nějak, já Discord nepoužívat, že... Jestli se dá nějak to... Vlevo dole, jo. Dík, čus. Čau, čau. Poradíte mi někdo v chatu, jak můžu přejet z monitoru 1 na monitor 2, s tím, že na monitoru 1 mám Rainbow, aniž bych vlastně nemusel tabovat. Když tam escape, tak to také nefunguje. Nastavit hru na Windows a ne full screen. Jo, to by mohlo pomoct. Akorát mě to možná bude štvát, že to budu mít na Windows. Prdele. Zrovna potřebuji loading. Okay. Že dám bez ohraničení. Jo, bez ohraničení to funguje. A vypadá to stejně jako full screen. Super, díky za radu. Locate the biohazard container. Nicely done. The biohazard container has been located. Jsem tu. Pohoda. OK, dík. Je to mnohem snazší s tím druhým monitorem. Je to super. Jsem rád, že jsem si konečně sehnal asi na čtvrtý pokus tu správnou redukci. Musel jsem tam jezdit asi třikrát a nakonec jsem si musel objednat po internetu, protože tu správnou prostě neměli. Hajzlové. Jede všechno plynule, pohoda. Doufám, že jo. Okay. Tak ten Legion přeběh docela rychle.
Jo, mě však v pohodě. Dobře, tak to bude asi tím monitorem. On není úplně nejkvalitnější, ten jsem někde vyhrabal. Takže... to je tam trošku divný jas. Sorry. No problem. What an idiot. Fuck, já jsem myslel, že to rok. Já jsem myslel, že se bude zvedat. Až pak, když jsem ho dorazil, jsem si všiml, že to byl ruk. Dalo mi to za něho kill, ne? Počkat. Mně přišlo, že na záznamu ještě ležel, jakože zraněný. A on tak jenom vypadal, okej. Okay. Byl už mrtvej. Alibi. Večer by mohl být jurský svět, teda. Uvidím podle toho, jestli tady budu mít někoho na rankedy. Redmain 11. Ahoj. Čau, víte na streamu. Zrovna jsem říkal, že večer asi bude jurský svět, pokud nepřijde nikdo na rankedy. Takže... myslím, že ty jsi jeden z těch, kteří sem chodili zrovna na jurský svět. Takže večer. Kdo to odkud střelil? To byl náš? Jsem selek totiž. Můžem se opýtat, proč nemáš webku? Protože jsem hnusnej a vypadám jak prdel. Doufám, že to stačí jako důvod. Jakože já webku mám. Mám ji tady vedle sebe. A už jsem ji i zkoušel a vypadá to blbě. Ale co si. Každý je pěkný svým způsobem. Já jsem pěkný způsobem, když mě nevidíš. Kdyby mi tohle vyšlo, mohu tak se podceňovat, to je hrozný, Karle. Jsem Petr. Já se nepodceňuju, já jsem realista.
Do kara bylo ze srandy, jo, já to chápu. On tahá tenhle typu docela. To jsem s ním vyjebal. Líbí se mi, že když přejedu na druhý monitor, tak se mi mírně stlumí hra, že není tak nahlas. Takže bacha na kapkana, tam... O, oh, okej, okay, nebude. Nebude spankilovat. Ty vole, jsem si to všiml ty díry moc pozdě. To je nejvíc toxic, co může být tady tyhle. Učili ho upstairs. Já jsem mu ani asi neřekl, co on mu tam neběhne, i když on tam asi nebude už. Ona má skinny na gadget takovej, to jsem nevěděl třeba. Každou chvíli by se měl vrátit dvory a pak půjdu hrát rankedy, takže... Pak to bude možná záživnější. Proč jsem tady? Co jsem komu provedl, že musím hrát za rekruta tady s nima? Oni si mě stejně kichnou, protože se jim to bude loadovat. Airsoft hraješ, myslím, nebo jenom takovou běhačku do srandy? Milsim, sorry, ne, myslím. Jenom takovou běhačku ze srandy, 10 lidí přibližně, nebo maximálně. Prostě parta lidí, běháme po lese, za městem. Ty hraješ Airsoft?
Jakože já se mi omlouvám, ale já chci hrát rovnou. Já nebudu čekat. Zase mi to připojí do rozehrané hry, ach jo, bože. Jasně, to je lepší, to mě taky bavilo. Když jsem hrával, ale parta, se kterou jsem kdysi hrál, se zaměřena na RIPSC a to mě nebavilo. Navíc děti a tak, to už na mě bylo moc. A, ok. Už na to nebylo moc času, chápu. Přečet jsem to jinak, ale přečet jsem si to celý, jenom jsem to jinak řekl. Teď se omlouvám za ten hukot v pozadí, jestli to slyšíte, ale jede tak trošku vlak za barákem. Na takovýchhle hnusných postelích jsme spali, když jsme jeli na trajektu. Na trajekt už v životě nevlezu. A Ori je tady. Trajekt byl dobrý. Cesta tam byla příšerná, hele. Tak, my si teda, jakoby, nám tu úplně úplně křesný cestu trajekta, obě dvě. Jakoby, máme jsme se tam porovali s nějakým Francouzama, ne? Protože úplně, to bylo vyhroceně kráva. My jsme tam nějak sedli, ne? K nám přišla, že i to jejich místo, tak kluci tam začali hádat s nima, jakože je to. Kluci tam začali nadávat, jakože oni francouzsky mají česky. No a pak to, no, pak tam přišla jejich učitelka zahnala je pryč, takže jo. Dobrý. Ale jak to bylo dobrý Starbucks, všechno prostě. Víš co, jak tam jsi ve tři v noci, jakože, no ve tři v noci, tak. Tak to, tak, to kafe celkem bodne. Ty krása, teď pek prostě hraje PUBG, ne? A hraje nějaký ten prostě customku, ne? Že prostě 50 proti 50. No a byl takhle 12 týpků, vzal se do budky, teď pek vzal auto, za jakoby těm dveřím a odpal a jakoby rozstřel to auto, ne? Takže oni nemohli vyběhnout a hodil jim tam molotov a čus. Wow. Než tak Hitlera. Sem klíma bude přecházet. Nebude. Klíma ne, zůstane tam, kde neudělal přijímačky. Ho nevzal, jo? Hovno. Ne, jakože udělal, ale byl, nebo neudělal? Já teď ani nevím. Ale prostě ho nevzali. Aha. Buď je udělal, ale byli tam lepší, anebo je neudělal, já teď nevím co z toho. Na jednu stranu ho nechci podceňovat a na druhou ho nechci přeceňovat. Máš to, že no? Jo, už skoro 90%, já spívám, kolik zbývá, 8 minut.
OK. No, 4 MB zase, no to je zase 5 sekund. Učíš se na tom gameplay nebo na to celkem? No, učím se docela. Jo? Yeah. Ale když to druhý poletí, ty krása, úplně jsem se to vykašlal. A tak to ano, měl jsem tři dvojky, jednu trojku, hektára. Máš rank tuhle sezónu nebo ne? Myslím, ne, co? Nemám právě ještě. Tak si dáme pak rankedy. No, dostal jsem teďka gold 1, nějaký ten přívěsek. Mhm. Co prdele, no. To mě mít taky hlavu, teď tam toho letělo tolik. To mi neříkej, že jsem ji netrefil. Lol, ona se chytla do pasti. Na pána. Tak časovaná bomba. Dva dva? To není tak špatný. To je poprvý možná, co vidím toho elitního Tečera. Mně se hrozně líbí. Akorát Tečera nehraju. You need to locate the biohazard container. Jsem ti chtěl říkat, kde jsou, pak jsem si uvědomil, že tenhle zápas byl ještě odděleně. Jdeš kam na brigádu? No, do patrolu jakože. Jo. Na konci srpna. Já teď pojedu pryč, pak na táboře mám brigádu. Děkuju. Děkuju. Aha, já jsem blbec. Cože co? Já jsem zapnul YouTube a úplně mi to spadlo. Lol. To je úplně vidět, když vypneš YouTube, tak mi to skočilo o 1,5 MB asi to bylo. Aha.
ještě jsem ji netrefil. Ještě jsem takový špatný. O, pozor, Elita nemá CT čra, taky poprvé vidím. Nice. Tady a takhle, tak. Když já to hodím tak. Dobrý. Můžu tě pozvat? Jsem tu a mám za 4 sekundy. Teda za 3/4 minuty. OK. Tak to já už další hru dávat nebudu. OK. Teď, asi, no. Teď jsem měl ozvěnou chvíli, protože jsem nechal zaplej zvuk. Mám dávat se střih toho nejlepšího na YouTube. Pět lidí hlasuje jasně, 0 lidí hlasuje ne. Tak se vypadá na další práci pro mě. OK. Už to skoro je. Jakože zbejváme, no. Že na celá 0,2 GB. Pohoda. Mě YouTube zablokovalo jedno video, jeden záznam ze streamu, já nevím proč. Jestli kvůli té hudbě na začátku. Kvůli té hudbě tam ale, tam jsou další 4 videa se stejnou hudbou na začátku. Možná je to video, jak jsem měl ten rasistický vtip. To ale by neudělali kvůli tomu. Asi ne, no. Ha. Jo, už to je ready, skoro. Ty vole. Co? Ještě jedna, že na celá jedna s narobí už ho dokončil. Always. Tak hrát. Je tam nějaká nová mapa? Jo. Nechceš jí hrát, já ji taky furt ještě neumím. Jo, věřte, že smazali favelu z toho. Z rankeru, protože ta mapa, já jsem měl strašně rád, i když to bylo jakoby úplně totálně lucky mapa, že prostě to bylo lucky, no. Hlavně se to nedalo bránit, když jsem měl neschopný tým. Aha. Někdo vzal kavejru a běžel někam do řiti, ty 2 reinforcy potom chyběly. Yep. Tak, já tě pozvu. Sem. Já tohle si vezmu. Favela není ani v casual. To blbý. Hovna. Píše defi Čech. A jdeme rovnou rankery. Jo. Ti potáhám. Čekaj, se otevřu balíčky, no? Myslím, jo, 2. Může, no? OK. Dík. Já říkej, co ti padlo. Já se otevřu seznam těch věcí, co tam je. Budu se koukat. No, legendary. Hovno, nějaký vzhled. Na toho. Já nevím, jak se jmenuje. Legion. Jo, asi jo. Má tyčku od nanuku v tlamě? Jo, přesně tak. Tak to je Legion.
Teďka modrý nějaký. Nalížna. Gana. Pěkný, no. Vypadá jak porcelánový talíř. Tf. Mně se líbí, mně se nejvíc líbí tady ta brokovnice, akorát. Ona je jakože... Co ty nový, aha. Co ty nový to, agenti, ten majstro je dobrý? Jakože já jsem si oblíbil víc alibi, ale jsou dobrý oba. Přidají tam Čechy, asi ne, co? Nevím. Bylo by to zajímavý. To takhle pročítáš toho bio, to bio toho agenta, jako místo, datum narození. Všechno, jako že jméno, víš co? Aha. Tak, místo narození Brno. Jméno Frantonovák. Koupil jsem si Baka nedávno, je to strašně dobrá postava. Úplně to mám rád. Mrakodrap. Nice. Ne. No. Co to je animace toho? Jsou dobrý. Tak to vypadá luxusně, ale. Jop. Jo, hej, to je dobrý, že ta lokace... Kam jdeme? Asi heliport, co? Já jdu na věž. No. Hele, dohraju tenhle ranket, dáme si pak pauzu a večer začnu zase to. Jak se streamem, tak normálně s tebou jakože hrát. Takže já ti napíšu pak, na streamu taky hodím. Tak za 2 hodky třeba? No, asi jo. Tak podle toho, kdy dohrajeme ten ranket. Až dohrajeme ranket, tak odpočítávej tak 1.5 hodiny přibližně. OK. Blackbird. Pustí to, když dronou, tak si můžu tak to je mega dobrý. Hej, ta hra strašně stoupla, ty krása. Zlepšuje se to. Jo. Mají rekruta. Ještě, ještě přidali ty servery, víš co, že si můžu spojovat. Že už to nemusí být tak retardovaně, že to třeba nešlo se na sebe připojit. Co s tou Pavlou dělají? Oni ji nějak předělávají, nebo proč není ve hře teď? No, drhnu, drhnu. OK. Já půjdu... Tamhle k druhým oku. Sorry, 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 na schodech. Okej. Okay. Je na klej, Aha, ve zdě. Ach jo, je tam rekrut ve zdě. Je na klej, jo, jeden. Okej. Okay. Je, pojď na schodama, teda pod schodama. No, pojď. Pěkně. Ne, ne, to nebylo pěkně, to bylo lucky. Nechce mě přebít. Ten Legion je fakt glow, jo. Ah, shit. Yeah. Legion's teraz. Možná si mě taky mutně ve hře. Ok, ok. Legion dead. Slyší vpravo, ne? Že mu tam běhá ten terpec. Jo, no, přesně.
Thermite, go objective. Aye, aye. Don't peek, just wait, don't peek. No, no, I'm nice, people. Nevím, jestli předělávej, ale ve hře není proto, že nebyla vůbec vyvážená. Můžeš si zahrát custom, že tam jde vybrat. Ano, třeba komplet předělávej základní mapu Hereford. Jo, to jsem slyšel. Uhelná pizza. Ahojky, šéfe. Čau, vy to je na streamu. Ale taky mě překvapilo, že favelu dali pryč schedule, v rankerech to chápu. Jakože mě taky chybí docela. Já jsem ji upřímně neměl moc rád, ale docela se mi po ní stýská. Já jsem myslel, že Hereford předělává jenom vizuálně, no, že zevnitř zůstane stejná. Věděl jsem, že předělávají ten Clubhouse, který už je ve hře nově, jakože. Ale to je, co já vezmu. Pěkně. Pohoda, pohoda, já jsem se rozmýšlel. Já beru často alibi, mě se za ní hraje docela dobře. A teď jsem nevěděl, co vzít. Ten Hereford fakt bude jakože jiný, jako třeba ten Clubhouse, nebo předělávej vizuálně. Já jsem teda viděl jenom ty fotky, jak je cihlovej a možná je na stejném místě, nevím, byly tam letadla, Spitfirey právě. Víte mě, Rickford, co? Já nemám jak, jo už, dobrý. Jsi mrtvej asi. Ne, dobrý. Mám oba Twitch drony, by the way, takže... No jistě, paráda. Tato místnost se strašně dementě brání. Drone tady, jo? Dík. Tam ho. No, podle obrázku to vypadá, že bude větší zásah do mapy. On tam... Asi on tam byl problém, že obránci měli jenom jedny schody, po kterých mohli chodit. Takže si myslím, že bude změna rozsáhlejší. OK. Máš dva monitory? Mhm. Dneska jsem zapojil druhý. A on je jakože... nějaký starý LG z práce od táty, který už nepoužívají. Schody nebo pravá? Ne, pravá. Ne, přijď tam. Tam máš vedle schodu akorát z druhé. No, jakoby jo, pravá. Já jsem v prdeli. To bylo náhoda. Já jsem se úplně random sniper k svině. Dobře. Oni to obsadí, oni to vždy naši nestíhají, ne? Vítáhle. You need to go in. Hey, lol, za ním. Za ním vážně skálný nezabil. Nice drive. On prostě potkal tejpka na schodech a čus, pohodě. Fakt? Ale mě zdronoval, jo. Okej. Okay. Byl vtipný celkem. To je blbá místnost na bránění. Yeah. Já nevím, kam na ní mám jít, když nemám roamera. Já jsem nevěděl, že jdem tam. Jsem myslel, že to vyhrál čajový pokoj. Já tohle mapu vůbec mám rád, takže. Já ji docela mám rád. Ona byla sezóna, kdy jsem ji ani jednou neprohrál, kdy prostě vždycky, když jsem hrál tohle, tak jsem ji vyhrál. No. Prostě win rate za tu sezónu na této mapě je 100%.
Počkej, co to bylo? Meranonymous DNB, vítej na streamu. Kdeže jsou? On říkal gejša, tam by nemůžou, ne? Takže jak minule? Asi. T-room, ok. Kasle je ten poslední. Ok. Ne, teď se hitnu, ne. Prčic, mě štve. No sorry. Má minus 40. Ok. A je to dok, no, takže nic. Já se na něj musím říct echo, protože já jsem holografem moc. Ale no tak. Mě tam slyší dopad, ty vole. No. Tenhle má vektora? Vypadá to tak, ale... Je to něco jako lehký kulomet. Jo. To měl rozstřelit. A jestli se snaží hrát sneaky, moc mu to nejde. To je fun. Škoda to krása. Který vydal prostě vaše ty dvě hetky. On byl ještě někde Legion schovaný, takže škoda. I kdyby zabilo barva tady ty, tak... To znamená, ne to? Nice try. Jo, jasně, já jsem jde. A je pohoda. Co dáme? T-room bych šel. Ok. A je smoka ve hru. Ok. Ne. Jo, ne, no, já nevím, jo. Dostačující. Loading the
měl vědět, že se tady nedokážu otevřít. Budu teďka u sebe, já jsem u tobou. Paťo, pojď. Jo, já jdu. Pojď, já se sníky, jo, tak ho nevyruš, pos. Ještě nemusíš, počkej. No, snažím se být sníky. Tyko, proč mi furt nejde? Mám tam nějak se proplížit? Je na schodě? Ne, nevím. Kruťa. Já jsem za tebou, jakoby pod tebou, nechci po mě, prosím. Já. Zleva furt dupou, ty krása. Už mi tady jde. To se děláš, prdel. Odkud jsi dostal? No, tady, zleva, teď je nalevo. Jo, tak přesně tady. Pojď startup. Netbook, no tady vidíš to taky. Aha. Skvělý. Aha, ty krásně vyhraný kolo tam měl být. Mě úplně triggeruje, proto jsem to přestal hrát, protože strašně leavovali hráč. Hele, mě to bylo pinkem. Tam stojí, vidíš ho taky? No, to je co jakoby? To jsem já. To je jakoby můj gadget. Já hážu takhle tři hologramy a když ho někdo střelí, tak tě to stopuje jako Jackal. Akorát kratší dobu. To je prostě bait. A mě nasralo, že oni ani neříkají info třeba někdy. Já jako taky ne, protože proč bych s něma mluvil, oni většinou ví teda. Ale neříkej mi, že nikdo, kdo umřel, nebo že ten, co umřel v tom disku, zrovna nemá mikrofon. Jaký je laser v téhle hře? Bullshit? No a ona štít je dobrý, jinak bullshit. Ok. Já zkusím na jedno kolo, ať je prdel. Jakože, já vím, že tryhard víš co, ale... Já vím, no zase takový tryhard ani ne, tuhle sezónu zrovna ne. Jo, takže můžeme otočit v klidu dvě kola easy. Sklad čistý, kuchyně taky. Dole nejsou, jo? You're up, guys, okay. Up. Office je to. Jo? A to je dole, to je nahoře. Jo, tady. What the fuck? Když někdo pingneš, tak to dává body ostatním, nebo co? Jo, všem jakože. Pustí. Dor campnul, tam zdravé. Nepřijel si ještě venku, a bacha, ten mi jo. Oh, vítej zpět. No, jakoby.
Laser je dobrý na brokovnice. Jo, na brokovnice ještě dobrý laser. Tak u tabaka to není špatný, jo. Mám jednoho. The fuck? Odkud? Aha, on ležel za kontejnerem. Info, jo, dobře. Na objektivu za kontejnerem leží jeden. Frosta je vlevo vzadu, tam jo. Jak čumíš, jak kdyby za tou zdí. Jo. A to poslední nevím. Já nevím. Teď ti poběží. Je to dog, zvedne se. Nice. Southeast roh, sedí Frosta, jo? Na objektivu. Jo. Vpravo, no, vpravo tobě jde. Ty dveře asi. Jo. Frost is in southeast corner on the objective. Ish. Left side by the window. Ah, to jsem to posral. To byla trepa. Ach jo, sorry. Ne, ty ne, ta Eška. Rip. No, ale jsme zase voleme dva první. Jakože... Ten týpek, co to livnul, máš sice 6 kg, ale čemu to je? Jo, no. Týpek má 0 kg. Bronz 3? Proč bronz 3? Hele, ta pauza. Já jdu tu pauzu. Okej, okay, okej. Okay. Tak jo. Hele, jo. Sejdem se tu. Mám pary v místnosti. Takže v týrumce. Chlapa? No, cože jsi říkal? Tady zůstane, tady teďka budeme. Na tom Discordu? Jo. Jakože? Jo, můžeš zůstat na Discordu. Okay. Akorát se asi mutni. A jo, jasně. Lidem na streamu děkuju, že přišli. A když tak večer za tak hodinu a půl až dvě. Okej, okay, čus. Čau.